Oh, Disney, I don't want it. House. This is what I need. Okay. Okay. I don't want this cat. I think this what a mistake too. Okay. This is new small thing. Okay. Don't be playing over now. This glitch? Oh, King Kong. Okay. Down. Down says,
Okay, it's fine. Ugly. Unless Junior is ugly enough. It's better. Good.
Jistě, mohli jsme ji vybavit soládem, ale Dáči a Sandero jsme se nakonec rozhodli vybavit pěti plnohodnotnými sedany, protože jsou prostě užitečnější. Nová Dáči a Sandero, není co dodat. Vývrtím. Nová modelová řada Dáči je již od 169 900 Kč. Vaše oblíbená Kinder čokoláda nyní v limitované edici se vzkazem pro vaše blízké. Jmenuji se Jordan Belfort. Když jsem byl 26, vydělal jsem jako šéf svým makléřský firmy 49 milionů, což mě nastalo. Protože mi chyběly 3 miliony, abych měl milion týdně. Když na Wall Street platila pravidla divokého západu, přesunout prakticky jen do Rikusu. No, no way. Get 666. No way. I'm seeing. I see him. And it's invisible. Gosh. No. No. You're kidding. No. God damn it. No. Where is he? He's there. He's there. We will cuddle. He's there. He's... No. No way. This is stupid. Really. No, leave it. Okay. Hope you enjoy this video.